Oba jsme byli nazýváni stejně. Stvoření, které si porazil. A já. Oba dva jsme nazýváni Jitřenkou. Ale teď už znáš rozdíl. Nyní už znáš můj hlas. Můj pane. Vstaň, příteli. Stydím se stát před tebou, můj pane. Proč? Protože jsem hříšník. Co to pro tebe znamená? Urazil jsem tě. Zranil jsem tě. Zranil jsi mě? Proč to říkáš? Mé ohavné hříchy, můj pane. Když jsi vyrůstal, mé hříchy tě přibíjely na kříž. Myslíš, že by tvé hříchy nade mnou měly nějakou moc, kdybych to nedovolil?